Čau lidi, tady je Jirka a zdravím vás u mého prvního videa z Let's Play. Dneska se nějak nacházíme a bude to normální Let's Play. Tak to myslím jako jenom hrát, stavět, kopat a všechno možné, co se dá dělat v Minecraftu. Tak jdeme začít. Takže vytěžíme konečně první stranu. Tak první třeba máme. Tak. A jsem spadl dolů. Tak, jdeme to. Ještě. Tak. Tak, já si dělám krafťák. Hop. Hop. A dám si tady to jsem chtěl. A krumpáč prozatím, protože aby jsme potom už měli kamenné výšce, tak si dám krumpáč. Vezmu si krumpáč, jak jsem říkal, a jdeme kopat. Tak doufám, že mě jde dobře slyšet. To kopu. No tak to jsme teda nechtěli, no, tak to tady zaděláme hlínou, takhle. Podkopeme si trošku takhle. Budeme to dělat do strany teďka. Teďka půjdeme na tamto stranu. Tak. Vytěžíme to. Tak to bude stačit zatím. Já jdu nahoru. Tak. Odlaguj se. Dobré. Tak děláme si tohle. Krumpáč. Takhle. Zatím bude zase stačit. Tady vytěžím pár stromů. Tak já to na chvilku stopnu. No nebo ne. No, pnout to, ale jelikož jsem ještě nechci nastupovat, tak to stopnu. Tak, dotěžíme. Tak. Ještě pár stromečků. Tak. Tak se orientuji, kde mám krafťák. Tady mám díru, takže to má. Počkej, Jirko, počkej. No a tam bychom mohli těžit, že? Tam máme rovnou uhlí. No, zabít. Tak, to jsem chtěl přesně.
musíme najít nějaké železo. Sakra, jsem se tělok. Tak, to jsem taky chtěl. Vylezem nahoru. Tak, tady máme ty, jak se jmenuje ten biom, sakra, nevím, ale je to moc dobrý biom, líbí se mi tenhle, tam se vždycky stavím baráčky v tom biomu, protože je to hezký biom, tam hodně dřeva a tak dále. Tak, počkat, nebo jsem se splet, tady je ten biom. Tam mám houby. Nevím skákat. Nevím skákat, to je teda skill, no a tak vykašleme se na to a jdeme zkusit odbírat nějaké ty houbičky. Ty houbičky, tak. Tam půjdeme dolů. Jo, skvělý. Co to bylo? Jaký buk? Úplně se proti nějak... Hele, jo, tohle mám rád. Takovou plošinku nastavení. Tady rovnou už dám tak máme. Máme tady i koníky malinké. No. Máme to super tady ten biom. Tak, já si dám crafting, protože jsem tam někde ztratil crafting. Chceš? No, tam máme to. Ale to by mohlo být dobrá, jestli tam to je hezké. Se mi to líbí. Že bych si to udělal zatím baráček. Nějak takhle nám to bude. Tak, co tady vykopat, to vypadá hodně a tady kolem toho. Takhle to dáme. Bude vchod. Tak ještě udělám takové. Já už vím, co s tím udělám, s touhle jeskyňkou malinkou. Tak jo, takhle by to mohlo být.
Mě zajímalo, jak dlouho točím. Tak. Pro tenhle díl by to bylo asi tak všechno. Prosím, dejte like a může být i někdy dislike, ale doufám, že nebude. A tak čau.